Tak pro nás nový rád a tohle rok bude trošku jiný, protože vám ukážu svůj koníček a když jste se ptali, proč mám tu masku, nechci být ukázaný na autu. Omlouvám se, ale cenzurovat neumím, to jsem musím přiznat, neumím střídat. Už mám jednou začal. Takže to video bych jenom pojmenoval, jak se anglicky říká, čas zdraví. Vím, že to na tom asi není moc poznat, protože převážně hrajou písničky. Málo kdy si takhle stop, to dělám většinou sama na sluchátkách, kdy to zní porostlý, ale hraju na bicí už 5 let. Je to můj koníček. Už asi nevím. Moc. Nevím. Už ani nevím, jaký třídy. Je to můj koníček asi nějak 5 let, já to moc nepočítám. Měl jsem jako malý na výběr mezi bicím a kytarou. Vybral jsem si bicí, ani nevím proč. Jsem si celou dobu myslel, že celý život doteď jsem si myslel, že to bylo tak, že na učení na kytaru tak byl plný, tak mi zbylo bicí. A nakonec jsem se dozvěděl od mamky, že to bylo tak, že jsem měl na výběr mezi bicím a kytarou a vybral jsem si bicí. No, a nějak takhle to dopadlo. V dalších videích dnes si ukážeme, jak hraju některé písničky, a to je pro můj úvod na YouTube, no úplně na YouTube, předtím jsem natáčel hry, ale můj úvod na YouTube, takhle všechno. Tak se mějte, zase čus!